No tak rozhodně jsem nikde nehrál Františka Štěpána, zatím ještě, protože budeme točit i jinde, ale je to první moje zkušenost s Františkem Štěpánem, což byl asi jako do smrti takový nezapomenutelný zážitek. A taky jsem viděl Tiziana, kterýho jsem taky nikde jinde neviděl. Měl jsem to štěstí si prohlídnout tady galerii vlastně na druhém patře celou, krásnou. Takže to je jako určitě jeden z velmi silných zážitků na Kroměříž, který si budu pamatovat. Co mě to, jak tak já jsem měl akorát šanci popravdě vidět víceméně pouze náměstí a zámek, protože my jsme vždycky začali točit velmi brzy, skončili jsme velmi pozdě, vždycky tak počistě od rána do 9 do večera jsme tady zalezli, takže jsem úplně neměl možnost si projít celé město, projížděl jsem jim, to sice jo, ale náměstí je krásný a jsou to hrozně fajn lidi, já jsem byl strašně milé, no tak milé překvapený, na Moravě jsou všichni fajn, jako. Ale jsem hrozně rád, že nás tady všichni tak jako berou, že si i to natáčení, myslím si, to město docela užívá. Pokud teda nejde asi o nějaké dopravní omezení nebo takovéhle věci, ale jinak nás tady nic po nás neházeli, takže jsou to milí lidé. Přestože jste úplně nemohli zažít tu atmosféru, že jste bylo by něco, pro co byste město turistům, návštěvníkům, komukoliv kamarádům doporučili? No určitě jednak teda, je to nádherný zámek pozadí za mnou, je to Tizián, který teda je jako úžasný a je to velká jako světová rarita vlastně. Zahrady jsou krásný, dost boží, je i to zoo, sice maličkatý, ale jsou tam krásný kombinace. Málo kdy vidíte v jedné kleci slepice, kohouta a dvě kočky domácí. Boží, makaka, anebo paviána, viděl jsem paviánův zadek, to jsem celý život chtěl vidět a to všechno v Kroměříži je.